Včera 9 hodin večer a Petr Holec živě. Byl to teda týden, stálo to za to. Já nevím, kde začít. No, kruh frašky Petra Pavla se uzavřel na výročí jeho inaugurace. Přijel do Prahy bývalý americký prezident Bill Clinton a to, co se tady stalo, to byste nevymysleli, to by nevymyslel nejlepší scenárista a režisér. No, Taky jsme se rozvěděli nehezkou věc o našem hodnotovém a samozvaně demokratickém premiérovi Petru Fialovi. Je z něj diktátor, no a máme to od soudu, ale hlavně v Česku splála velká megakauza jménem z... Já to nemůžu říct. Z... Já nevím, jak to říct. Já jsem v podstatě slušný člověk, jako Petr Fiala. O něco mílžu, ale jinak jsme oba slušní. Já to nemůžu říct. No tak... Je to takový nehezký slovíčko, řekněme kompro, kauza kompro. A to je fakt neuvěřitelný a to vám ukáže nebo dokáže to, proč fialová vláda za chvíli už jí nebude věřit vůbec nikdo a proč ano má v posledním průzkumu agentury Kantar téměř 40% volebních preferencí bezprecedentně. No, ale začátkem lepší věci a sice italský víno, co můžeme nejlepšího. lepšího? Vidíte tady dvě lahve. Obě jsou z e-shopu italvino.cz a obě jsou mojí srdeční záležitostí, protože obě pocházejí z mého velmi oblíbeného, zamilovaného vinařství Bulikela. Bulikela sídlí městečku Suvereto, což je jenom kousek od legendárního vinařského epicentra Bolgery. A tady je bílý víno, a to je Typický pro, tu míst, pro to místo, pro tu oblast. Vermentino, Tuscanio, krásně svěží, minerální, samozřejmě suchý, bílý víno, s kterým neuděláte chybu, ať už si ho otevřete samotný, nebo bílýmu masu, před krmům a tak dále. To se pije úplně samo a zvlášť teď, když už přichází jaro a už to láká člověka, aby si sednul ven na sluníčko a otevřel si nějaký svěží víno. Takže... Tuscanio 2022, akorát pití vinařství Bulikela. No a ze stejného vinařství je Rubino, a sice červený víno. A stejně tak, jako tady to Vermentino je pro oblast kolem Suvereta a vůbec Bolgery typický. Je to kivé Sangiovese, Merlotu a Cabernetu, který se tam všude pěstují v top kvalitě světový. A Rubino je tak krásně, příjemně, středně plný. Tohle je ročník 2020 a je to proto, že částečně zraje v Nerezu, částečně ve dřevě. Ideální víno, taky, aby řekl, pro každý den stejně jako Vermentino. Ideální večer možná, ale řekl bych vervou. První lahev Bílého Vermentina, druhá lahev Rubína. A zapomenete i na Petra Pavla a Petra Fialu. Tak obě lahve získá, jak už je zvykem, nejštědřejší donátor dnešního streamu o Běláve z e-shopu italvino.cz. No, já jsem začal Petrem Pavlem, prezidentem Kým Taky, nejvyšší ústavní funkce, tak, kde jako první dneska uzavřel se jeho kruh hamby frašky, já nevím, jak to říct, protože známe všichni minulost Petra Pavla. A on oslavil teď rok od své inaugurace, ale současně Česko teď oslavilo. V NATO. No a do Prahy zavítal bývalý americký prezident Bill Clinton, za kterého jsme vstoupili do NATO. Ono je potřeba, tady to vidíte, ono je potřeba říct, že Bill Clinton začátkem svého mandátu, ty první čtyřletky úplně Československo slovensko tehdy ještě a další postkomunistické země v NATO moc nechtěl, nechtěl si to komplikovat. No, ale tehdejší naše politická reprezentace, Václav Havel, premiér Václav Klaus. Tak, tak, to i společně e, s Polskem e, tu cestu prorazili. No, ale tohle to, já když jsem to viděl, to je neuvěřitelný. Podívejte se, tady Clinton, už šedivej, starší pán, no a tamhle bývalý agent Pávek. Člověk školený na diverzi v týlu nepřítele z NATO. To je neuvěřitelná ironie dějiny, já tohle miluju. A on předává Clintonovi řád Bílé olva, vysoké české vyznamenání. Za rozvoj demokracie, <laughs> za rozvoj demokracie mu to předává náš nejvyšší bývalý komunista a rozvědčík, agent Pávek. Já si říkám, proč tam neposlal někoho mít toxického ten člověk, ale chápejte, skutečně rozvědčík, který nám to ještě v prezidentské volbě tajil, že se na to školil, na diverzi v zemích to tak teď prostě při příležitosti našeho vstupu do no, NATO tak předá vysoké státní vyznamenání. Je to paráda, ten člověk je, já musím, je to guma, já ho musím obdivovat za to, jak, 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 to stačilo převlíknout všechno kabáty a přeorientovat se. No, mě to potěšilo, já když tohle vidím, tak, tak si říká, musíme poděkovat té partě těch miliardářů a a mediálních magnátů, že nám tohohle prezidenta vybrali. Já myslím, že bude ještě spousta příležitostí během jeho prezidentování, aby jsme si podobné momenty užili. No ale Petr Pavel slavil nejen naše čtvrtstoletí v NATO, ale i ten svůj rok ve funkci. No a samozřejmě média v čele s českou televizí mu dopřála ohromný prostor. A pojďme se tady podívat jeho rozhovor neviditelná osoba, zklamání, Pavel hodnotil české i světové osobnosti. V české televizi, ve veřejnoprávní televizi, která bude na ruku jako nikdo, už, už jsme zjistili samozřejmě, že pomáhá budovat kult jeho osobnosti se skoky padákem. A teď se podívejte, co Pavel teda řekl podle notíček, který mu napsali přesně to, co má říct. Slovenský premiér Robert Fico je zklamání. Nechápu, proč, pro koho je zklamání? Pro Slováky asi ne, když mu dali nejvíc hlasů. Robert Fico vyhrál volby, tak nechápu, koho zajímá, jestli je pro, pro Petra Pavla zklamání a vlastně v čem. Guvernér ČNB ale Michl je neviditelná osoba? Petru Pavlovi úplně nedochází, že i guvernér ČNB je vlastně bankéř. A bankéři mají být spíš neviditelní. Oni bojují a hájí zájmy svých bank jinak. Ano, občas i slovy, ale... My nechceme Aleše Michla každý den někde v médiích pro boha. Ale Petr Pavel asi nechápe, co, co, obnáší funkce guvernéra České národní banky, ale samozřejmě Aleš Michl je v nelibosti, je to bývalý ekonomický poradce Andreje Babiše, který je v ještě větší nemilosti v kledbě. Takže došlo i na Andreje Babiše samozřejmě, Petr Pavel vykrát Petra Fialu a máme z toho Andrej Babiše, zástupce populismu v Česku. No ale podívejte se a premiér Petr Fiala je slušný člověk. Já jsem to musel přečíst několikrát. Říkal, uh, tohle není tohle možné, to, to nemohu říct, ale on to opravdu řekl. Takže nejulhanější premiér v historii Česka, který popírá vlastní sliby, vyhrožuje lidem a vyhlásil a, a boj nesprávným názorům, a tak dál, opravdu člověk, který pouští permanentně, Čím je pro něj situace politická horší, nenávist do společnosti, je slušný člověk. Ale já to vlastně chápu, pro Petra Pavla i Petra Fialu je lhaní normou, protože Petr Pavel nám lhal o tom svým rozvědčickým kurzu. Dozvěděli jsme se o tom, až během inaugurace jeho tým přepsal tak jako nenápadně jeho oficiální prezidentský životopis. Teď už to víme, že to byl diverzant z Varšavské smlouvy. No, takže lhář našel lháře a ocenili se jako slušní lidé. Skvělý, jde nám to tady líp a líp. No ale Petr Pavel je taky hodnotový člověk pevných názorů, jako náš premiér Fiala. Občas je možná trošku změní, velmi záhy. No, pojďte se, co nám Petr Pavel taky sdělil při výročí své roku své, své inaugurace. Pavel nevyloučil, že bude znovu kandidovat. To je skvělé, že si když tak užijeme desetiletku Petra Pavla, to si jistě zasloužíme. No ale, já jsem si říkal, není to tak dlouho, něco se měl jako v paměti a podívejte se. <laughs> Petr Pavel už asi nebude znovu kandidovat a tohle to je prosím jenom z konce letošního ledna. Říkám, je to člověk pevných názorů, to o něm víme, nikdy neotáčí, nikdy nepřevléká kabát, to ne ten si jde za svým a drží se svých e, názorů. No jasně, přišly notičky od Petra Koláře a Spola, řekli mu, protože investoři řekli, tak kamaráde, tohle to ani náhodou. Na pět let jsme do tebe ty prachy nenacpali a ty nám budeš sloužit deset let. Takže Petr Pavel popřel Petra Pavla a sdělil nám, že vlastně asi kandidovat bude ještě jednou. Já vím, i Miloš Zemán jeho předchůdce, sliboval to samý. Podruhý už nebudu kandidovat, nebojte. A pak jsme měli druhou pětiletku Miloše Zemana. To se stává, ale ani Miloši Zemanovi se nestalo to, že by nám řekl, nebudu už kandidovat podruhý a v podstatě za měsíc by řekl, ale budu kandidovat podruhý. Trošku si to lidi kolem mě rozmysleli. No ale <laughs> Petr Pavel slaví, on se naučil slavit jako Petr Fiala. Oni, on ho vykrádá on se v něm zlídnul. A víme, že Petr Fiala nej, nej, bujary, nej způsobem umí oslavit volební prohru nebo neúspěch. No a Petr Pavel, aby té slávy jeho vlastní nebylo málo, tak vydal k prvnímu výročí knížku. To se inspiroval asi i Václavem Klauzem, který taky vydával co rok uh, prezidentování knížky. No a pojďte se na tohle, to je přeci jenom trošku jiná kvalita, Prezident vydal svou první knížku písevní, Píševní o svých cestách, to psal Václav Klaus taky, Myšlenkách, to si teda nevím představit, kde by vzal Petr Pavel myšlenky, kde by vzal pro Boha Petr Pavel jedinou myšlenku. To musela být teda facha, ona ta knížka náhodou je teda velmi útlá, takže chápu, že takhle to dal dohromady i se svojí hlavou. No a dozvěděli jsme se, že Čtyři hradní slepice snesly 370 vajíček za ten první rok. Já doufám, já doufám, že Petr Pavel nepíše takhle třeba o Janě Vohralíkové a tak dále. To, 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 ne, to prosím vás. To určitě ne. Petr Pavel je slušný člověk, stejně jako Petr Fiala, občas jenom zalže, ale tak víme, že slepice na Pražském hradě aspoň snášejí vejce, když se to prezidentování tolik nedaří Petru Pavlovi. Všechno jednou poprvé. Máme poprví prezidenta ex Lampasáka, ex rozvědčíka a ex opravdu zatvrzelého komunistů a, a omlouvače té invaze varšavských, smlou, varšavských vojsk z roku 68. Tak proč bychom neměli teď informace o tom, jak snášejí hradní slepice? Mám z toho velkou radost, protože jestli to takhle půjde s Petrem Pavlem dál, minimálně jenom v té první pětilece, tak už teď se skutečně děsím toho, co se dozvíme k druhému výročí Petra Pavla na hradě. To nebude snadný přežít. Tak. Petr Stanbiker. Drobné holcovné do přístavu Pravdy, to samozřejmě díky za to. Pravda tady nám nějak mizí z Česka, hlavně ohledně politiky. Lukáš Filip, taky pozdrav a díky vám. Eliška Přikrylová, dobrý večer všem. Mila Damens, dneska jsou to, vidíte, samý, stejný holcovný. Zdravím zlatého pana Holce, já vás zdravím. Mirek B., a už je tady pozdrav z Británie. Zdravím všechny a mistra Holce, pane Petře. Možná už jste dostala překvapení, nebo možná se ještě toulá po světě. Pokud dostanete do svých rukou, prosím, informujte mě. Listina od Petra a Mirka to má být. Děkuji a úspěch a úspěchy. Díky vám za to. Samozřejmě vás budu informovat, jakmile se mi něco takového dostane do ruky. Vláďa, Clint neví, kdo mu to předává nejsou v tom prachy, to si nemyslím. Já vlastně nevím, jak je na tom Bill Clinton mentálně, jak se drží, aby nám ne-Bidenovatěl, protože kdyby, kdyby, mu to, kdyby si to bral od Petra Pavla Joe Biden, tak by nevěděl ani kdo mu to dává, ani v jakém je městě, ani v jaké je zemi a tak dál. Takže to by se mohlo stát. Bill Clinton tak má radost, že mu tady někdo dá takovouhle placku. Eliška Přikrylová, malý příspěvek na klidové pokouření. Díky, Jiřinkalé. Babiš ve sněmovně zhodnotil kroky Petra Fialy a jeho zahraniční politiku. Jak je tohle možné otočit se ke Slovákům zády za tomu, že Rychecký, který zařídil 108 a nyní se díváme na to, jak vše boří, co s tím bude dál? No je to zařízený, ten volební model a nebo úprava volebního zákona je zařízená, platí, takže bude platit i dál. Koalice se budou moc dělat tak, jako se dělali v posledních sněmovních volbách. Na tom se nic nezmění, protože Petr Pavel betonuje ústavní soud pro tuhle vládu, to je tak jasný, která potřebuje koalice, protože bez koalic tyhle strany by se některý z nich vůbec nedostali do sněmovny. Teď mluvím hlavně o bratrech a sestrách vodlidovců. Topka to má nahnutý a stán je tý 5% hranici před peklí velmi blízko, taky. Takže to máme na tři strany z vládní pěti koalice, takže ti samozřejmě musí Richetskýmu líbat všechno, co má ještě pořád na těle. No a co s tím nové volbách, se věci dají změnit, takže jít do všech možných voleb, které nás se čekají. Čekají nás čtvery, troje letos a příští rok ty nejdůležitější sněmovní volby, tak všichni, ať si zhodnotí, za jaké vlády a za vlády jakých politiků jim bylo líp, jak za čí vlády se i líp cítili možná ve své vlastní zemi a ať to, pojďme to vyjádřit ve volbách, jiná cesta nevede. Jan z Moravy, dobrý večer i vám. Ivan Bayer, mince je opravdu krásná, ještě tu Karolínu. A Zdravím držitele mojí mince, mám z toho samozřejmě velkou radost a všem vám samozřejmě díky za to, že, že vás to tak oslovilo. Ještě ta Karolína, no jo, to víte, že Karolína chce taky minci. Mirek B. Ještě jednou, útlá knížka je dobrozdání Petra Koláře, tak lehké, mistře, a slepičky nesou, aby ne, dodalo konsorcium Dozimetr. Po ozáření i houby rostou jako blázen. Ta knížečka ta musela dát samozřejmě velkou práci. Teda, nebo vlastně ne. Ona je, mě to připomíná trošku tu práci Marka Bendy z, z tuším, že to bylo z plezeňských práv, jak se málem v tom přímém přenosu nad sebou rozbrečel. To byl ten největší fond, co existuje. Nejbrutálnější řádkování a ještě měl chlapec z práci, aby to zaplnil. No, Tomáš Dezolát. Zdravím Petře a všechny zde v normálním světě. Samozřejmě i pozdrav vám. Dezolátů nám tady přibývá. Teď se mezi nás, Dezoláty, což je samozřejmě punc cti a toho, že my, Dezoláti, jsme si ještě nenechali vypláchnout hlavu fialovskou propagandou a aspoň Zbytky ještě jsme si uchovali kritického myšlení. No, ale mezi dezoláty se nám propadají významné osobnosti, jak doma, tak v zahraničí. Mezi dezoláty, ku příkladu, v Česku se propadl Petr Pithard, bývalý senátor a vlastně jeden z takových nejbližších havlovců, někdejší premiér polistopadový náš. A on přišel na paradu Echa, no a tam řekl nehezký větičky. A sice, že když se teď díváme na to, co se děje na Ukrajině, mezi Ukrajinou a Ruskem, a jaký to má geopolitický důsledky pro nás, Západ, a jestli jsme náhodou neudělali chybu, když jsme Ukrajinu začali před, ono už, 10-15 lety v čele s Amerikou lákat do sféry vlivu západu, vojensky, politicky, ekonomicky, když tehdy většina Ukrajinců nejspíš nechtěla ani na západ, do EU, ani do NATO, a Amerika tam začala Ukrajinu vyzbrojovat a tak dál, tak jestli jsme náhodou neudělali chybu, jestli bychom se z toho neměli poučit, což já říkám furt, ale my se z toho poučit nechceme, protože oficiální linie naší vlády je, žádná herze se nepřipouští, kdokoliv má jenom trošku takovýhle kasířský názor, jako Petr Pidhart, Dezolá, takže já už jsem přivítal Petra Pidharta oficiálně mezi námi, Dezoláty. Eee, za chvíli nás bude tak kolem 10 milionů v Česku. Když si vezmeme, že že podle posledního průzkumu z TEMu 69 Čechů si přeje, aby se ukrajinsko-ruský konflikt vyřešil nějakou dohodou a aby to bylo brzo, a aby dokonce i naše vláda. Eee, se v tom snažila angažovat a tlačit na to. Ale naše vláda samozřejmě dělá opak, protože Petr Fiala je přesvědčený o své pravdě a neúne ani o milimetr. Petr Standbiker, ještě jednou, ještě dvacka za Jirku Maso. A Jirka Maso určitě tady dneska bude a jeho dvacka. Milan Galo, a je tu první koncesionář, posílám velkohodnotové holcovné, pan Pávek je přece sympatický člověk, jsem učitel na střední škole a poslouchám ty nesmysly ze všech stran. Jo, slyšíme je ze všech stran, to uh, máte pravdu. Bohužel. A hlavně z našich médií, z většiny našich médií. Kdyby jsme fungovali normálně, tak... Uh, Média by fungovala jinak, protože novináři by si drželi svůj, své kritické myšlení a nepřebírali by jenom propagandu vlády Petra Fiali a takovýhle slova Petra, Petra Pavla. Víte, že v české televizi nemá žádnou oponenturu. Já tady mám takový zajímavý srovnání. Já jsem si včera schválně dal rozhovor, to interview ČT24 podvečerní, před večerními zprávami hlavními, s jeho hlavním politickým poradcem, šéfem nitropolitického odboru, krásný, krásný název, Tomášem Lebedou, politologem. Tereza Kručinská, moderátorka, ta se celou dobu na něj hihněla. Hihi, hi, ha, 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 Ohromné kamarádství. Dokonce mu říkala, jestli prosím vás, nechcete odpovídat na tyhle nepříjemné otázky ohledně Petra Koláře a tak dál, neodpovídejte na ně. To vůbec nevadí, jste v České televizi, neodpovídejte na ně. Dneska ve stejném interview se stejnou moderátorkou ve stejný židli seděl kdo? Karel Havlíček, první místo předseda, ano. Úplně jiná Teresa Kručinská. Já jsem si říkal, kam jí zmizely ty krásné úsměvy, kam jí zmizely ty pobídky. Prosím vás, Jestli nechcete odpovídat na tyhle nepříjemné otázky, neodpovídejte na ně, je to úplně v pořádku. Dneska to bylo úplně naopak, tak takhle funguje naše česká televize a nejen ona. Zboží ule frajer. Už jsem si říkal, kde jste. Vox Populi, Vox Day, duševně roztěkaná pecková se 17% důvěrou vyhnala babiše. Asi si myslela, že mluví za celý národ. Směšný, že? Já se k tomu dostanu, Pecková, já, ji teď metaforicky řečeno, jako v české televizi, metaforicky, hyperbolicky miluju to video. Já jsem psal na Twitter, škoda, že nestihla český lvy, to je na český holva, ale já to tady mám. Jaká to toká to? Nevím, jestli to mnoho lidí chápe, ale tak to se čistí špinavé peníze. Někdo napíše nějaký blábol a někdo většinu vykoupí. Petr Pavel a špinavý peníze, Petr Kolář a nějaký špinavý úmysly a myšlenky a peníze, kdy dělá jenom pro americký lobbysty, který, já nevím, kolik let hájili Putinův režim po celém světě. Špinavý peníze kolem Petra Pavla teda, to fakt ne, to tady nechci slyšet. To by mě nikdy nenapadlo. Petr Kolář je vysoce hodnotový člověk. Já vím, ještě v roce 2014 po anexi Krymu říkal vlastně, že, je to, že to nevadí, že je to dobrý. To, že Rusko tak neoficiálně v podstatě poslalo vojáky na východ Ukrajiny a začla tam vlastně ve vzduchu začalo, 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 vyset odloučení východu Ukrajiny od, od země, od zbytku země a Petr Kolář tehdy říkal, že, ani, že i to vlastně může být dobrý, pro všechny, že Ukrajina je stejně jenom předpolí Ruska. Takže, ale vlastně trošku změnil názor dneska, máte, máte pravdu. No. Ale to je nějak kolem, kolem Petra Pavla se to stává. Jan Jonáš. Existuje foto Klintna a Danuše, nazval bych to Danuše s ní, o tom, že bych chtěla být za stážisku, to snad není pravda, co se děje. Oh. to snad není jenom Danuše, já myslím, že tam byla i paní MPA, soudružka předsedkyně, tak, ale ona už, u, u ní bych se nebál, ona už s... má bohatou zkušenost, řekněme, z kanceláře s Dominikem Ferim, který se k ženám umí chovat velmi galantně, je to gentleman, to víme, Bill Clinton je na tom obdobně, tak tu už to nemůže rozhodit. Milan Červenka, příspěvek na Routníky, díky. Tomáš Liska, je třeba co nejdříve provést defializaci. Ten Nutelostrážce musí skončit na východ od nás. Pěšky ho hnát byčem přes Slovensko, tam mu Slováci ještě naloží. No, já jsem někde zachytil takovou, když to čtu, tu vaší poznámku. Zajímavý titulek článku, říkal to určitě nějaký politolog z Brna, který byl žákem Petra Fiali, protože jinak to není možný. A on vlastně říkal, že by. Petr Fiala nemusel už být, nebo chtít být premiérem, případně po druhé, po příštích sněmovních volbách, kdyby, kdyby k tomu situace po volbách nahrála, pokud by vlastně splnil všechno, co si přece vzal. A já jsem dlouho nečet uh, lepší vtip, protože samozřejmě Petru Fialovi se daří, na co sáhne. Všechny svoje sliby předvolební i povolební plní na 100%. V Česku se ekonomicky velmi daří, lidi jeho vládnutí velmi schvalují. Jeho vládě nevěří už skoro nikdo. Já myslím, že už ani, kdyby, kdyby jsme naplnili strakovku, tak už i tam se najdou lidi, který mu nevěří. No ale tohle tady normálně vychází, tak já bych se nedivil. Milan Galo, jsem dozolát, ale bojuji za lepší zítřky a dětem přednáším o cti, dobrých myšlenkách a zdravém rozumu, dokud to jde. Šířím o světu, o selském rozumu, zdravím všechny a slunce v duši. A Jiřinkalé, kdo chce válčit, vždycky najde důvod, ale téměř nikdy se ten pravý důvod nezveřejní. Dá se to říct: O válkách všeobecně souhlasíte, samozřejmě tak, o všech válkách se lže. Teď to vidíme o válce na Ukrajině a konkrétně o tom, že se rozvídáme, že už tam samozřejmě vojáci na to jsou. Ale na co můžeme být, my Češi, hrdí, že se to nikdy nikdy nedozvíme od našeho vlastního premiéra a prezidenta. To už je nějak náš úděl. Martin, zdravím se, co jste říkal na flusanec strapné, nuly Lipánka na adresu bývalého prezidenta Klauze, to je co? K Lipánkovi se dostanu, ten člověk, kdo by ho bral vážně? No, já tady vyšla taková zajímavá zpráva, studie, která vlastně vysvětluje to, že jsou piráti nejen ve sněmovně, ale i ve vládě, protože oni mají hlavně mladé voliče. A teď vyšla zpráva, že tuším, já to tady mám někde, že jestli třetina mladých se cítí duševně nemocná. A já když jsem, podívejte se, třetina mladých Čechů tvrdí, jsme psychicky nemocní. Tady vidím takovou voličku, já bych řekl pirátskou, Typickou, tak to vysvětluje vlastně i současnou politickou situaci u nás. Už to, už to chápu i já. Johnny Sack, velká postava ze Sopránů, smí být tak smělý a zeptat se, zda už víte, koho budete volit do europarlamentu. Já, to, já jsem tím fakt ještě nepřemýšlel, ale vím prostě, samozřejmě nemůžu volit nikoho někoho z vlády, z vládní strany, už samozřejmě není volitelná ani ODS. A já jsem člověk, který vždycky chce volit tak, aby ten, komu dávám hlas, tak měl šanci opravdu se aspoň do toho příslušního parlamentu dostat, takže podle tohohle já půjdu. Milan Galo, nešlo to poslat jinak, posílám další myšlenku, běžte všichni k volbám a volte hlavou. Jednou se to podaří, držím nám palce, děkuji za vás. Holče, díky vám, mistře. A já tady mám druhý téma. Říkal jsem, že v Česku splála a rozhořela se nová kauza, jejíž jméno se nedá vyslovovat, protože je takový vošklivý slovíčko. Ono to, ono to uniklo z mailu Andreje Babiše, ale ono to nezačalo tak. Ta kauza začala jinak. A když už jsme tady u Lipánka byli, tady ho máme. Podívejte se, milý Kopferkingl. Mně totiž připomíná, já myslím, že z něj lidi dělají legraci, že trošku připomíná Aničku Škrdlovou z té strašidelné kuřimské kauzy, taky, ale já v něm vidím Mili, Kopfrkingla ze spalovače mrtvol a sice syna Rudolfa Hrušínského. Neříkejte mi, že to tam není Mili, ale Jan Lipavský, se zahraničí, označil expremiéra a šéfa Ano Babiše za, bezpečný, za bezpečnostní ohrožení země. Babiš mu na to odpověděl, že orel mouchy nelapá, ale Lipavský to udělal proto, nebo v souvislosti s tím, za první, že Andrej Babiš kritizoval tu vládní roztrčku se Slováky. A nejenom. on, je to vlastně je to krok fialové vlády vypovědět konzultace tradiční se slovenskou vládou, který kritizují bývalí diplomati, kritizují to lidi z hospodářské komory, z různých profesních asociací, kteří většinou do poslední chvíle mlčí, protože vládu nějak potřebují pro hájení svých zájmů, ale prostě Petr Fiala se zbláznil, zešílil a zideologizoval úplně všechno. Proti všem, proti všem. A Takže to je jeden důvod a druhý důvod je, že Andrej Babiš stejně jako nemálo dalších lidí, tvrdí to, že by se mělo jednat o nějakém příměří nebo přinejmenším ukončení té brutální války mezi Ukrajinou a Ruskem. No a kvůli tomu se vysloužil teda označení od Lipavského, že je bezpečnostní hrozbou. To je, to je zajímavé, protože vlastně bezpečnostní hrozbou se nám za vlády Petra Fialy v Česku stávají teda opoziční lídři, lidi s nesprávnými názory a tak dále. Já nevím, kde to skončí. Petr Fiala se fakt rozjel. No ale Andrej Babiš se naštval jako Andrej Babiš a vyžádal si takovou složku, jak se tomu říká, na, na Jana Lipavského. A v tom mailu, který teda Andrej Babiš poslal nesprávnému člověku, tak se o Lipavském vyjadřuje jako to slovo tady nechci říkat. A máme tady z toho mega kauzu. No, já k tomu mám pár, pár samozřejmě věcí. Za prvý, já jsem za svoji novinářskou praxi dostal několik složek, mnohem horších, než co žádá Babiš. Je to, je to běžná politická praxe už přes 20 let. Začala dávno předtím, než vůbec Babiš uvažoval o tom, že by vstoupil do politiky. Je to úplně normální. Dokonce jsem dostal složku na Babiše, abyste, abyste věděli taky. Takže už i Babiš si samozřejmě vysloužil spoustu složek na sebe. No, ale tady taková ironie. Samozřejmě sesypali se na něj, Babiš udělal chybu, měl to poslat správnému člověku, ale mně se líbí, víte, tohle to všechno vlastně ta kauza perfektně vysvětluje ty poslední hodnoty z průzkumu Kantaru. Protože oni netuší, jak jsou směšní vládní politici. Podívejte se, kdo ho kritizoval za STBácký metody. Aleksandr Vondra, to by mu neporadil nikoho Silver, tohle může vymyslet ten starý ST-bák. No, já bych Vondrovi připomněl, že největší STBák v současnosti je on. Všichni máme v paměti to jeho odporný kompro na Zdeňka Jandejska, který vytáhá v televizi a od kterého se sám hned radši distancoval a lhal o něm, jak je odporný i jemu, bylo ze sebe šoufl. Takže byl bych, byl bych, opatrný být Alexandrem Vondrou, protože nikdo není větší STB v současnosti než on. A tam má děti, Babiš si objednal složku na Lipavského, jenže měl poslal kam neměl. No, samozřejmě okamžitě se vláda chytla do vlastní pasti, protože se začaly rojit úplně to samé, ale z vládních stran. Tady máme jenom takový od Pirátů, to by takto i poslanec Ano Bžoch a sice tamhle od Ivana Bartoše, šéf a Pirátů, poptává úplně stejnou složku na politiky z Ano. A těch složek a poptávek je, je mnohem víc, takže není to nic nenormálního. Vládní politici se začali strašně pohoršovat nad tím slovníkem, Babiše. Mně se to slovo nelíbí, mně se ani nelíbí vulgarity v politice, ale není to nic nenormálního. Bohužel, řekněme, bohužel. No ale víte co? Vždycky, kdo se do té pasti nejvíc chytne, to je topka, na to se můžete spolehnout. Takže teď honí babiše za, za, ten slovník, dokonce k tomu bude mimořádná schůze sněmovny, kde si znovu naběhli, protože babiše znesvětí tak jako, tak jako vždycky to udělá, když si oni naběhnou do tohohle a nemají opravdu téma, kde by babiše mohli porazit, protože tady v, tom, v tomhle ho neporazí. Ale podívejte se, s čím přišel do televize CNN Prima News Ondřej Kolář, mimochodem syn Petra Koláře od Petra Pavla a takový moc milej, moc milej, já bych řekl, velký demokrat s diktátorskými sklony a stejným slovníkem jako Andrej Babiš. Podívejte se, se řekl o Lubomírovi Zaorálkovi, že to je, já to taky nebudu říkat, a nejen to, on v tom rozhovoru, který je nahraný, můžete, se na to, můžete si to poslechnout na webu CNN Prima News, já tohle slovo řeknu, protože to je takový zlidovělý, Pirátská posla, europoslankyně Gregorová by řekla, že už vlastně je to spisovné slovo. On řekl, že je kurva ještě přidal. Aby toho nebylo málo, teda Babiš má to jedno slovo, Ondřej Kolář nepřidal dvě slova, ale ještě si všimněte toho rozdílu. Andrej Babiš to nikde, tu, to vulgární slovo, neřekl veřejně. Napsal to v soukromém mailu, který teda se dostal do veřejnosti. Tenhle ten člověk to s hrdostí řekne televizi a ještě řekne jo, a to tam prosím vás dejte, že to je, že to je tohle. Tak teď mi vysvětlete vlastně, za co chtějí honit Babiše. Můžou babiše honit za různé věci politické, ale tohleto je fakt výsměch všem a nebo říká, tohleto, to vysvětluje ty čísla kantarů a bezprecedentní podporu, ano. Ale máme tady novou herečku. Máme tady takovou novou Jiřinu Švorcovou, akorát, že je blondětá a já teda, já doufám, že toho natočí víc, protože to si zasloužíme. Pojďte se podívat na hejtmanku Peckovou. Oh, Ježíš Maria, je, já už jsem se lek a ještě nic neřekla, ale ona točila takový pěkný video. Andrej Babiši, odstupte z české politiky. My vás tu nechceme. I já mám děti. Andreji oh, oh, Andrej Babiši, odstupte z české politiky. Ježíš Maria, já ji vidím, doufám, že to přežila. Jako ve zdraví duševním vy, vypadá to skutečně děsivě. No, Děti, e, tak se pojďme podívat na ty děti v politice. Babiš si poptal, jestli má Lipavský děti, nikoli kvůli tomu, aby na ně si nechal udělat kompro, nebo snad aby je nechal já nevím co, ale proto, aby mohl Lipavský mu říct, tak vy nás chcete zatáhnout do války, dobrý, chcete poslat na Ukrajinu vojska nebo vojáky NATO, máte vy děti, které tam třeba budou bojovat, ale tady máme jinou kvalitu znovu. Pojďte se tady, Titán vznešenosti a hodnot Miroslav Kalousek s Babišem Mladším. To, co předvedli s Babišem Mladším, současná vládní pěti kolice ještě před posledními sněmovními volbami, bylo ohledně zneužívání dětí v politice to nejodpornější, co jsme tady kdy měli. A teď si vemte tu ironii, že tahle ta stejná parta chce honit Babiše za vtahování dětí do politiky. To už fakt nevymyslíte. Ale mě se líbí, že Edbanka Pecková ze Stanů e, mluví za my. Já nevím, koho ti myslí. Politikům se občas přihodí, když už jsou ve vyšší funkci díl, že si onikají. Margaret Thatcherová koncem svého premiérského mandátu o sobě taky mluvila jako my. To se stává, plurál. A mě to napadlo, protože. Pojďme se podívat na ten kantár, za koho skutečně Hitmanka Pecková mluví, protože tady vidíme ano, 39% podpory. A teď takhle půjdu dolů, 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 stan 7,5%. Takže my vás tady nechceme, říká politička z party dozimetrácký, která není skutečně tak daleko od 5% hranice volitelnosti. A říká to teda šéfovi strany, která má téměř 40% teď volební podporu. E, to se mi moc líbí. Chtěl bych se rozvědět, za koho Hitman Kapecková e, mluví. No, takže máme velkou kauzu novou. Příští úterý má být tou mimořádná schůze sněmovny. Protože v Česku nemáme samozřejmě žádný jiný problémy, takže budeme řešit tenhle ten babišův mail. Co jiného taky, ale Zvu vás na gazety.com, čistý řez Petra Holce, můj nový koment k tomuhle. Dal jsem ho tam, ještě než jsem jel, jsem do vysílání, je tam toho k tomu víc a v pátek tam bude dopoledne nový koment. Takže gazety.com, čistý řez Petra Holce, spousta z vás tam už je, vy co nejste, tak můžete zkusit moje psané komenty. Tak. Zdeněk Vávra, uh, už jste přivítal Petra Pidharta a svatého otce do klubu Dezolátů. Petra Pidharta, ano. Svatého otce, to tady mám. Toho tam ještě přivítám oficiálně. A co MPA? Nepraštila se u Clintna hlavou o stůl? No, je to dost dobře uh, možný, protože MPA... Ta si zase vykopala hrob e, po směchu a blbosti. Já to tady mám taky, takže si na to počkejte. Ta paní má prostě smůlu na to, co má tady. Nemůžu to říct jinak. Milan Pouzar. takže po pěti letech pávka na hradě budeme mít 1875 vajec. Vidíte, to je slušná teda úroda. Pokud slepice přežijou, no co víc si přát? No jo. Jo, máte, asi jste to spočítal správně, ale já se o ty slepice na hradě trošku bojím, aby to všechno přežili celou tu deseti let. Prostě víte, co se kolem Petra Pavla na hradě děje. Nikdo si nemůže být vůbec ničím, včetně nástra. Jirka Maso a je tady Jirka Maso a jeho dvacka. Co by musel AB udělat, aby naštval jeho voliče? Dík. To já nevím, co by musel všechno udělat? Ku příkladu v posledních volbách dostal, já nevím, 27% a jen těsně prohrál volby s trojkoalicí, tak asi některý voliče něčím naštval, protože dostal o něco méně procent než v těch sněmových volbách 2017. Asi naštval některý voliče svoje během covidu, já to přesně nevím. 71 mareček a ta třetina mladých má bohužel volební právo. No to prosím vás ne, to tady neříkejte, nebudem... To jsou určitě ti správní, co sledují, co čtou, zajímají se o to, jak se věci mají a jak říká Olga Somirová, a nejsou to ti, co by teda to volební právo mít neměli. Je to tak. No, už jsme u mladých voličů. Mladí voliči utekli, zůstalo jen tvrdé jádro. A ne, proč padli Jurečkovi lidovci? tvrdé dvouprocentní jádro. No, mimochodem, jasně, lidovci postráceli všechny, protože znesvětili svoje vlastní voliče zemědělce. Nikdo proto neudělal víc než Marek Výborný, to, to je, to neuvěřitelný. Ten člověk nepochopil, koho vůbec zastupují asi lidovci tradičně ve vládě. Jedna takhle se zemědělci, to minister zemědělství od lidovců, to nepochopíte. Že takhle o nich mluví na a hloupej Staniura v televizi. Ty krásní nový stroje, no, oni jsou to vlastně nějaký kulaci, mají na ty traktory nový, Ježíš Maria a, a, co. Ale že podobnou rétoriku už používá i Marek Výborný, že to převzal od ODS, to prostě nepochopíte. Sebevražda v přímém přenosu. Navíc Marek Výborný, taková hezká ironie. To vám jenom dokazuje to, jak ta vláda je, víte kde. Mezi čase mezi pondělními proruskými dezoláty, zemědělci, těmi nesprávnými zemědělci, kteří protestovali v pondělí, a těmi správnými prozápadními, kteří mají správné názory a vlastně protestovali proti vládě na podporu vlády, <laughs> což je to, mě baví strašně, tak Mark Výborný se nechal, abym to vrátil na jejich podporu, <laughs> slyšet, kdybych já byl dnes zemědělec, což se ani náhodou nestane, protože tomu vůbec nerozumí, Šel bych také protestovat. To nevymyslíte. A teď teda už i z těch čtvrtečníků jsou ruský šváby a dezoláti, protože přes trakovku hodili ten hnůj a dovolí si protestovat, tak to vidíte. No. Tak teď už by Marek Výborný asi nešel protestovat, kdyby byl zemědělec. No je to, je to zajímavý, jak se říká, dění a vývoj se mění každou minutou. Nikdo nikdy si nemůže být jistý, Kdy přesně se propadne mezi dezoláty s fialovou vládou? Julie Běhunková, středa večer, hned je mi líp, to jsem rád. Mě vlastně taky tady. Jaká toto káto, pokud jsem viděl dobře, tak v té poště bylo napsáno CV. Ano, bylo tam napsáno životopis uh, Lipánka. Je to strašná, je to strašný skandál. Prostě, jasně, my si nepřejeme abyste tady byl, babiši, to je, do no jsme měli MPA, ale teď už se přidala i Hitman Pecková. Mirek B., kdo je největší, u, tady mám problém, nějak vybrat v tom chlévu naší vlády je tucet nominovaných, jen aby ruka nesáhla vedle, což je malá naděje. Pavel Smetará, co říkáte na primátora Svobodu, který byl na jednání sněmovních výborů a po třech hodinách kolegům sdělil, že se léčí s černým kašlem? No, je to, je to skvělý od lékaře, ne? Že tohle to udělá lékař. Ale já, já, jsem vlastně, já jsem velkorysej k docentovi Svobodovi. On už je nějakou dobu, já to tady furt říkám, v umělém spánku. Nejspíš ho tam zbudili a on se řekl, co se děje? A vypadlo z něj prostě přiznání, že, že má, že se léčí s černým kašlem. Teď už možná zase je zpátky v umělém spánku, tak buďme k němu velkorysí. Ale je, je, je hezký, že to je lékař. Aleksandr Špak, malý příspěvek na Monte Cristo a srdečný pozdrav. Díky, Monte Cristo je, jsou super doutníky, moje oblíbený. Dělá vám promokrom, babičky už vás sleduje 18-letý syn, z Dar a sílu. Díky, tak celá rodina, takže vám posílám samozřejmě pozdrav, jsem moc rád. Jiřin Kalé, kdyby Babišovi fandili média, tak jako pětikolce, tak má 80%, to je třeba říct. Nevím, jestli je 80, ale samozřejmě, že by měl ještě víc, to je jasný. Roman Petrla, tak, a jdeme na našeho arcilháře Fiala, protože v Česku přestala legrace. Petr Fiala začal vyhrožovat lidem. On v televizi CN Prima News doslova řekl, že jestli s ním bude někdo jednat jako lekce pod nátlakem, čímž myslel zemědělce, nedopadne dobře. Doslova nedopadne dobře. To je nová kvalita rétoriky. Já se nedivím, že to k tomu došlo. Petr Fiala mentálně zpětně docestoval do bolševických 50. let. Tohle to je odporná bolševická rétorika. A znovu říkám, jsem rád, že lidi čím dál tím víc Čechů oceňuje nejen jeho vládnutí de facto, ale i to, jak mluví, protože to jsme tady ještě neměli. Ale pojďme na Fialu. Fialovi hrozí další hnůj a ví se, jak dopadl sypač prvního. No, víme, jak do, dopadl sypač. Zemědělci se na něj složili, protože on dostal nějakou pokutu za to. Petra, Petru, Petru Fialovi bylo strašně líto, že to narušilo plynulost tramvajového provozu. Takže zemědělci dokonce vybrali xkrát víc, než je ta pokuta 20 000 korun nebo kolik. Takže sypači hnoje se nemusí bát, ale Petr Fiala si řekl, že nám tím, jak on popírá realitu a lže nám, tak si řekl, že on je takový vlastně budovatel po vesnic. Čím hůř, tak vlastně on nám to prezentuje všechno jako, že tím líp. No a k jedné té, té Potěmkinové vesnici patří úplně neuvěřitelná věc. A sice Petr Fiala teda se rozhodl, že Robert Fico je dezolát. Je to jeho protějšek slovenský premiér premiér. Čili bývá zvykem, že premiér se setkává s premiérem, prezident s prezidentem a tak dál i podle systému politického. No a Petr Fiala teda protože zatratil Fica, potom teda co jeho vláda, mimochodem, já bych řekl, že Robert Fico měl právo na to označit za bezpečnostní riziko Fialovu vládu potom, co i s Petrem Pavlem se montovali do slovenských voleb. A teď se montují do prezidentských voleb. Takže to je jenom na okraj. No ale Petr Fiala teda, aby jako to kompenzoval, že ve Slovenské máme super vztahy, to nepochopíte, tak si pozval do Prahy na jako oficiální návštěvu člověka, politika, který na Slovensku prohrál volby, navíc člověka z úplně politicky nebo ideově opačné strany, než by měla být ODS a Petr Fiala, konzervativec, vzpomeňte si, jak říkali, já jsem tak konzervativní, prostě, že to sako nemůžu slíknout tady ani u, u toho, když peču bušty, nebo aspoň předstírám, že peču bušty. tak on si pozve Šimečku do Prahy, kterému vlastně jako by dá vážnost, jako kdyby to byl premiér slovenský. Shodli jsme se také na tom, že naše země mají řadu společných zájmů a projektů atd. a tak dále. A podívejte se ten začátek, to je oficiální tweet Petra Fialy. Vztahy mezi Českem a Slovenskem jsou na výborné úrovni. V Kramářově vele jsem přivítal Šimečku. Chápete, potom, co zhoršil úplně bezprecedentně československý vztahy, tak nám premiér Fiala oznámí, že jsou skvělí a pozval si teda opozičního lídra, z úplně opačného politického spektra a politika, který teda prohraje volby. To... Já nevím, kdo to Petru Fialovi radí, ale tohle to už je vážně na... Já jsem říkal, že by Petru Fialovi prospěl nějaký anti, antilhářský detox na pár dnů, a tohle to už je na vážnější a mnohem delší léčení. Tohle přeci není možný. Člověk nám lže a a fixuje realitu non-stop už se vším. Já nevím, koho kdo přijede příště a Petr Fiala ho představí vlastně jako máme s nima super vztahy. Jako, on, je to, on je to v podstatě jakovej prohrál volby, premiérem je tam někdo jiný, ale pro mě je to vlastně takový premiér. To nepochopíte. No, ale Petr Fiala, víte, on se, něco se mu opravdu stalo v hlavě a on už nemůže být vůbec k nikomu smířlivý a normální. A oni ho pozvali do české televize v souvislosti s, tou, s tím výročím našeho našich 25 let v NATO. A předtím tam byli ex-prezidenti Václav Klaus a Miloš Zeman, kteří, mimochodem, to je potřeba říct, oba nasměrovali a dovedli Česko do NATO. Václav Klaus nás jak do NATO, tak do Evropské unie nasměroval jako premiér s pomocí tehdy, tehdejšího prezidenta Václava Havla No a vstoupili jsme do NATO za premiéra největšího teď zlouná, dezoláta Miloše Zemana. Ale to už samozřejmě dneska se moc nesmí říkat. No a Petr, Petr Fiala přišel do České televize po nich a řekli byste si, tak tady má oficiální slávu. 25 let v NATO. NATO je teď, on to, to náz, ten název a tu instituci miluje, ale on se neumí uvolnit a být aspoň trochu normální ani v Takovýhle, v takovémhle momentu, pojďte se na něj. Vystřídal jste pány Miloše Zemana a Václava Klause, to znamená ty hlavní aktéry, kteří dovedli Česko do NATO. Co byste jim právě dnes řekl? No tak je dobře, že dovedli Českou republiku do NATO a víc bych k tomu nic nedodával. Takže jen poděkování, není to málo? Dám, že to není málo. Páni prezidenti se teď více baví s premiéry. Tak já už v jiných ho nechci dál sousedních sousedních států, já ho nemůžu tak slyšet toho já... člověka umaštěného. Proč nemůže zachovat nějakou důstojnost a prostě říct ano, tihle politici, i když možná je dneska zatracuju, jsou to pro mě dezoláti, to jsou oni, kteří přivedli Česko do NATO, ne já. Mimochodem, kam přived Česko Petr Fiala? Měli jsme tady nejvyšší energetickou inflaci, nejvíc jsme schudli v rámci OECD za jeho premiérování, jsme v recesi, nemáme ekonomický růst a tak dál. Kam dovede Česko on? Kam dovedl Česko on? Nikam. Všechny, všechny jeho hodnoty, jak by řekl on, jsou zatím záporný. A tenhle ten člověk vlastně se chová takhle, a řekli byste si premiér, ať si to užije aspoň trochu, pro boha. On si neumí užít ani tohleto, a když se na něj podíváte, tak prostě se řeknete, já výloho premiéra nechci, Takhle se nechová pro Boha normální člověk. Znovu říkám, já už nevím, co se mu stalo v hlavě. My jsme to řešili s Honzou Kubáčkem, nový férovce. Tu si puste, protože ta se, ta se zabývá hlavně tím, co se stalo Petru Fialovi v hlavě. Honza Kubáček se zabývá mimo jiný i politickou psychologií a tohle to opravdu je na psychologii a psychiatry. Tohle jsme tady ještě neměli. Politici vždycky bojovali s politickou konkurencí, měli své soupeře, a když došlo na nějaký slavnostní moment, tak si to dokázali společně užít, aspoň trošku si věnovat nějaký kredit a zásluhu. Tenhle člověk neumí vůbec nic z toho, věčně zaťatej, věčně bojuje s nesprávnými názory a tak dál. Já fakt ho, ten rok a půl minimálně ještě, který zbývá do sněmovních voleb, bude neuvěřitelně bolet Ale on to mimochodem tomu Kantaru a k Petru Fialovi se vyjádřil úplně perfektně v rozhovoru pro Lidovky i sociolog Jan, Jan Herzmann, který se, který se věnuje průzkumům sociologickým a on, on, to vysvětloval, jak je to možný, že ano, takhle vlastně vylítlo. Já to nechci přeceňovat, je to jeden průzkum, kdy vylítlo ano ke 40%, v ostatních průzkumech mají, mají mén, třeba kolem 35%, takže já to beru s rezervou. Ta řada těch průzkumů ale ukazuje prostě, že ano, je nejsilnější, kdy bylo. A Jan Hersman přesně říká, fialové výroky nejsou sebevědomé, jasně jsou, jsou srabácký, zbabělecký, odpudivý. On mluví o tom, že Petr Fiala v souvislosti s těmi, s těmi čísly z Kantarů, kde jeho trojkalice spolu má v podstatě tři strany, mají v podstatě polovinu toho, co ano, a jeho ODS je někde kolem 13% zašpuntovaná, tak Petr Fiala, ne, že by teda si položil otázku, Petře, neděláš něco špatně? Není, e, není možná chyba i v tobě? Tohle přece není náhodou. E, tak Petr Fiala vyzval k boji proti populistům, což čímž myslí samozřejmě Babiše. Ne, že by změnil něco on, že by přiznal, asi to dělám špatně něco, změním to, ne. Petr Fiala se ještě víc zatvrdil, takže já myslím, že to, co nás čeká s ním, bude bude ještě horší. Ale co je nejhorší, Petr Fiala se samozvaně nazývá demokratem. Žádný demokrat to není, chová se jako největší totalitář ze všech našich polistoporových premiérů. Ale teď jsme vlastně se od soudu de jure dozvěděli, že Petr Fiala se chová jako obyčejný diktátor, protože padl velmi důležitý a zásadní rozsudek ohledně demokratického počínání našeho premiéra hodnotového. A sice po, krátce po invazi Ruska na Ukrajinu Petr Fiala nechal vypnout weby, které označil za proruské. Neměl na to taky žádnou definici nic. Prostě se to stalo. Vyselo to v právním váku. Petr Fiala se o to tak jako fialovsky distancoval. Říkal, já jsem je nevypnul, já jsem jenom, my jsme jenom dali nějaký pokyn. No jasně. Bez toho pokynu premiérského by se to nikdy nestalo. No a teď podívejte se na to, soud městský v Praze vydal, vydal rozsudek, že vypnutí při nejmenším jednoho toho webu, onich bylo tuším 12, bylo protiprávní. V podstatě, v podstatě je to přelomový rozsudek a já bez těch webů, já jsem bez těch webů žil a, a můžu bez nich žít dát. O to vůbec ale nejde. Jde o princip, jestliže se premiér, jestli si troufne vypnout takhle samovolně, bez opory v zákoně, média, tak co udělá příště? Já si říkám, kdy vypne nás, protože ta rétorika k tomu spěje, korigovaný informace, právo na korigované informace, boj s nesprávnými názory, kdo se mnou bude nad potlakem, nedopadne dobře, tak to všechno k tomu spěje. Tady ještě ten rozsudek. Vyšlo to tuším včera, ale máme tady ještě lidovou tvořivost Petru Fialovi, která je eh, velmi příznačná. A tady už se Petr Fiala léčí, podívejte se na to. Dej už pokoj, Péťo a jdi si lehnout. Další signály zase až zítra po vizitě. Já myslím, že to spěje k tomuhle, ale než to k tomu dospěje, tak nás to bude teda ještě se bolet. Tak tohle to je náš hodnotový demokratický premiér Petr Fiala, v podstatě šílenec s diktátorskými sklony. A podívejte se na ně, jak tam kouká a diví se vlastně, co se to děje. A já myslím, že to je pro něj příznačný, že Petr Fiala už se jenom diví, co se to kolem něj děje. A právě teď 12 000 diváků, tak super, díky vám za to. Jste skvělí. A vidím tady Romana Petrleho, Díky za příspěvek. Milan Franz, opravte mě, jestli se pletu, ale zemědělci si po sobě uklidili. Já si nejsem jistě, já to nevím teda, jestli si po sobě uklidili. Je to možný, ale nevím to. Karel Benák, opravdu má Fiala akademický titul profesor, pak je politologie buď pavěda, nebo Fiala skorumpoval akademickou obec, aby obhájil profesorů. Podle to má, já jsem se tím moc nezabýval, jak ho získal, ale každopádně on dokazuje to, že politologové bývají nejhoršími nejen premiéry, ale reálná politika jim ani moc nejde, ale víte, kdyby byl politolog, kdo je praktik a kdo tu teorii umí převést do praxe, tak by si ti mohl pomoct s těmi znalostmi. Ale Petr Fiala je skutečně akademik tak nepraktický, že tam vůbec se to neproline, evidentně, očividně, ty teoretické znalosti, které musí mít a praktické vládnutí. Dušan Matějka, pozdrav a díky. Roman Petrla, setkání Fialy s, pana Fialy s panem Šimečkou dává smysl. Fiala nikdy nic v EU v zahraničí neprosadí, protože je zbabělý. No a Šimečka, protože prohrál volby. Tak vidíte, díky za to a logické vysvětlení je na světě. Mně to nenapadlo, ale teď to vím, máte pravdu asi. Tihle dva se hledali, až se díky tomhle našli. Marian Mihalo, pozdrav do Eurozóny, len na Slovensko. Len tak e, dalej majstre, nech 12 000 diváků, je už u vás standardom. To doufám, že bude 12 000 diváků, je super a vidím, že píšete ze Slovenska. Tak vlastně já bych se vám tak jako omluvil za, za naší vládní garnituru, i za prezidenta za to, co vám způsobují a co si dovolují vůči Slovensku permanentně, ale vidíte, že oni nemůžou skončit. Oni vyhrožovali. V Slovensku před volbami a říkali, jestli vyhrá Fico, tak to bude špatný, Fico vyhrál. Takže vlastně je to špatný, Fiala splnil slib, protože se s ním nemůžou smířit, že Fico vyhrál. A takže roztržka mezi vládní a zhoršení československých vztahů. Ale víte, co pro nás Čechy je nejpotupnější? Že my, když chceme slyšet pravdu nejen o Ukrajině, ale i Evropské unii, tak teď musíme poslouchat Roberta Fica, protože kdo to byl jiný než premiér Fico, kdo před tím pařížským summitem řekl, jedná se o vyslání vojáků NATO na Ukrajinu a já to nikdy nedopustím, aby tam šli slovenští vojáci. Petr Fiala řekl, o ničem takovém se nejedná. Dojel do Paříže, tam o tom jednali, Petr Fiala se vrátil z Paříže a řekl, nic takového se nechystá, dohodli jsme se. No tak na čem se dohodli? Francouzský prezident Macron záhy řekl, já jsem to neřekl jen tak. Uvažuji o tom vážně. Vyslání vojáků na to na Ukrajinu. Přidali se balský země, přidali se, přidali se Poláci. No a kdo se ještě přidal, aby toho nebylo málo a aby neudělal z Fialy zase lháře a pitomce? Petr Pavel, podívejte se na to. Petr Pavel nevyloučil bojové síly na to na Ukrajině a také, to už jsem říkal, bojové síly na Ukrajině. Zajímavý. Petr Pavel s Petrem Fialou se plácali po ramenou, jak si jednotili zahraniční politiku. Že už nepanuje ten občasný rozkol mezi prezidentem Zemanem a vládou, ke kterému občas došlo. A ono to bylo i, i za předchozích prezidentů a vlád za Václava, a vla, za, za Václava Klauze. A teď tady máme tohleto. Český premiér nás ujistí, že nic takového se nestane. Na Češ vystoupí k výročí své inaugurace Petr Pavel, tamhle takhle pod modrožlutou vlajkou ukrajinskou, a řekne, jo, bojový síly NATO na to, na, Ukrajinu, jasně. A ještě mě pobavila, tady máte polského ministra zahraničí, Sikorského, to samý vojáky na to, na Ukrajině se umím představit. Jana Černochová dělala blbku ze senátorky Hamplové před časem, když ona říkala, že by čeští vojáci případně obsluhovali nějaké naše zbraně nebo svíčili někoho na Ukrajině. A naše ministrině obrany Černochová tehdy řekla, vy jste snad úplně blbá, vy nevíte, že tohleto by v podstatě bylo jako vyhlášení války Rusku, protože ono vybralo přítomnost našich vojáků i jenom nějakého obslužného personálu, jako že jsou přímými účastníky války, je to jasný. No a teď, vidíte, teď je to úplně jinak. Je to non-stop blhanícního a, jak už jsem říkal, takže jestli chceme vědět vlastně, co se v Evropské unii děje ohledně Ukrajiny, no tak my musíme sledovat Roberta Fica, protože ten svým občanům nelže, jako lže. nám, Čechům, náš vlastní premiér Fiala. Romanus Civis, zdá se, či nezdá se i vám, že česká hodnotová média hustě jedou prezidentskou předvolební slovenskou agitku, antifico, respektive antipelegríny. No jasně, je to pokračování agitky antifico před slovenskými sněmovními volbami, nebo parlamentními volbami, takže je, akorát to furt vlastně pokračuje. Nemůžou s tím skončit. Jan Panuška, já bych se Petra Fialy zastal, ten je někde v podzemí pod zámkem ten ve Strakovce je Fantomas, který se za něj vydává. Nevím, jestli Fantomas, ale mě Petr Fiala fakt už připomíná eh, pana Jekyla, doktora Hajda. To je rozrušení osobnosti opravdu. To, jak jsme znali Petra Fialu z opozice a, a teď ve vládě, ti dva v podstatě nemají nic společného. Jirka H. Kdy Odadujete, že se na scéně objeví pan Babiš mladší a vrátí se nám Evergreen Čapí hnízdo? Už tři nebo čtyři, přeci jen volby se blíží. No a možná Babiše juniora vytahnou, protože to se to nikde není od věci. Víte, se na tom bylo nejceništější, že oni ho zneužili pro tu volební kampaň před posledními sněmovními volbami, naslibovali mu hory doly, včetně, včetně finančního krytí a tak dál. No a po volbách ho okamžitě všichni odkopli. Očividně duševně nemocného člověka. No a já myslím, že oni se neštítí ničeho, takže to, že by ho vytáhli znovu, znovu by mu něco naslibovali, tak já už vidím Mirka Kalouska, jak si znovu oblíká to, to bílo modré triko. Karla Barková, Fiala měl v tichosti zůstat věcem a pro Boha nestát se vůdcem, stalo by se mu, spalo by se mu do budoucna asi, stálo by se mu do budoucna mnohem lehčeji. To máte svatou pravdu. On měl zůstat v Brně, na vysoké škole, bez jakýkoliv stresu a tlaku. Byl by ve svém prostředí akademickým a myslím, že by mu to vyhovovalo mnohem líp. A jak hodnotit vyjádření nezávislé předsedkyně sněmovny o politikovi jako STBákovi? Je to opravdu nezávislé? <laughs> Samozřejmě, že. Jde, já bych jenom tady těm, nejen pekarovi Adamovi, e, připomněl, že Andrej Babiš na Slovensku vyhrál v podstatě tři soudy ohledně toho té své údajné spolupráce se STB. Nakonec je schodil ústavní soud ten verdikt, nebo ten proces spíš schodil s tím, že se Andrej Babiš měl soudit s ministerstvem vnitra kvůli jinému právnímu statutu ministerstva vnitra, než je ten jejich ústav paměti národa, tuším, že se jmenuje, nebo něco na ten způsob. Takže on neschodil ten, nebo s tím spadnul samozřejmě i ten verdikt, protože schodil celý soudní proces ústavní soud, ale nebylo to kvůli tomu, že, že by rozporoval ten, ten samotný, že byl problém ten samotný verdikt. A tím pádem Andrej Babiš zůstává zapsaný v archivu STB. Ale to se tady nepočítá. Já si říkám, a Petr Pavel, že se nesoudí o tu svoji minulost aspoň. Ale Petr Pavel už se z toho vypsal ve svém oficiálním životopise. Hradním přiznal teda, že se školil na toho totalitního zvědčíka. Ondra N. má křivou hubu a je z Brna, takže bych to neřešil. Velmi jednoduchý a je to venku. Jirin co myslíte, bude zase před volbami čapí hnízdo myslím, že se připravuje velká žumpa na Babiše. No, velká žumpa se jistě připravuje, ne na něj, to patří k volbám. Čapí hnízdo, takhle já vlastně nevím, jestli se žalobce Šaroch, on se může ještě odvolat, jestli už se odvolal nebo ne. Zatím si myslím, že, že ne. A no pokud se odvolá, no tak to pojede znovu dál, ta, ta kauza. Takže to by se mohlo stát. Je to samozřejmě, nikdo už tomu nevěří, protože je to pořád ten samý žalobce, který jako první zrušil nebo zastavil trestní stíhání všech, včetně Andreje Babiše, ale eh, takže může se stát, že vlastně bude pokračovat, čapí nic do ten, ten samý soudní proces. Sluníčko, z Xavere máte minci. Pepa ze závisti bankovků. No vidíte, jasně, s Ksavere máte minci, no máme minci, co teď ještě ta Karolína, ta by jaký chtěla minci, a já se jí vůbec nedivím. Eva Brodová, zaregistroval jste, že, máte že máme prezidenta Petra Havla, dle moderátora při představování obou prezidentů toho našeho Clintona. Vidíte, ani to nevím, ale oni už možná tak, jak se marketéři Petra Pavla snažili z něj udělat Václava Havla novodobího, tak už se do toho dostali a vtělili tak, že vlastně už říkají Petru Pavlovi Petr, Petr, Havel. Je to, je to krásná ironie, samozřejmě Petr Pavel má úplně stejný životní osud jako Václav Havel, to všichni víme, je to stejný dezident. Úplně stejně myslí, úplně stejně mluví, má stejné projevy, všechno to tam je. E, mimochodem, já jsem sledoval ten... E, no já se k tomu dostanu, co se strhlo ještě v české televizi kolem toho rozhovoru s Milošem Zemanem a Václavem Klauzem e, 25 let Česka v NATO. Petr Gros, pozdrav do Dánska. Projekt 5K má v sobě trojskýho koně. Zklamaní voliči kteréhokoliv z těch pěti stran tzv. demobloku prostě nemají kam smysluplně přejít. Docela problém. Já bych řekl, že v tomhle tom, tohle je asi tak jediný skutečný úspěch Petra Fialy, že z voliče spolu dělá nevoliče spolu. Tomu jde od ruky jako nic jiného. Takže to se mu musí nechat, v tom je zdatný. Jirka H. Posílám jednoho masáka. Jasný, díky. Jiří Blažek. inou lídr Fiala si probíral se Šimečkou, jakým způsobem předělat ODS na novou stranu s názvem UPS, Ukrajinská progresivní strana, ne? No je to samozřejmě neuvěřitelná ironie a bizar, že Petr Fiala, který o sobě skutečně tvrdí, jaký je to konzervativec a katolík, tak se prostě začne pusinkovat politicky s šéfem progresivního Slovenska. Ale víte, my jsme vlastně s Honzou Kubáčkem si říkali, Petr Fiala převrátil všechno v Česku politicky na ruby. Všechno. Teď vlastně e, s tradičním programem ODS do eurovoleb kandiduje Hnutí Ano. V podstatě velmi podobný má, i, má program i Kateřina Konečná. ODS se posunuje k progresivnímu Slovensku. Tam ani nevíte, jestli volíte ODS, 09 nebo koho. A e, do toho máme ve vládě Piráty a stan, kteří se hádají o to, kdo z nich je liberálnější a to všechno přikrytý konzervativcem Fialou. Mimochodem férovku můžete poslouchat na platformě Gazety.com, Spotify a Apple Podcastech. E, od úterka tam je nová. Tibor Kindle. Zajímavé je sledovat Pražské zelené a Piráty. Třídním nepřítelem se stal výbor pro kulturu, především pan Wolf Lidovec, kvůli neschválení peněz na Pride. U Jana Wolfa je samozřejmě oceňuji to, že on je podobně jako Jiří Čunek, pořád se chová jako Lidovec, tradiční, konzervativní, takže samozřejmě, jak by on mohl schvalovat peníze na Prague Pride, a chápu, že, že, se třídím nepřítelem za to stane zrovna on. Když vlastně se tam všichni, včetně ODS, my to vidíme i v Praze, jak je to otočený na ruby, když se tam všichni stanou progresivní a vidíte nakonec, že ODS, která čtyři roky odstřelovala piráty za to, jak ničí pražskou dopravu, tak nakonec jim svěří funkci náměstka pro dopravu Zdeňku Řibovi. To je, říkám, všechno je na ruby, vlastně nic už neplatí tak, jak platilo, a byl na to aspoň jakýsi spoleh, tak, tak dneska už nic takového není. A vlastně všechno to začalo těmi sněmovními volbami a, a vznikem těch dvou antibabišovských koalic, úplně nesourodých, a ještě tím, že ty dvě koalice se daly do jedné pěti koaliční vlády, která už je úplnej myšmaš. Katkadé, Katko, pozdrav do Ameriky, máme čtvrt na jedenáct, váš čas? Georgis Fasulis, tentokrát pozdrav do Ostravy. Zdravím, dovolte pár veršů. A co blázníte, Petr Fiala má skvělou vládu. Krom Nutelu zajistí, zajistí nám i levnou marmeládu. Chce pro všechny jen pohodu a štěstí. A kdo to nepochopí, Rakušanů v kryt toho srazí pěstí. Díky za hezký verše, milí, ale smutný je, že já myslím, že popisujou dost, realitu s tím, co se v hlavě Petra Fialy děje. Zdeněk v prosinci Soros mladší upávka, Clinton nyní nejsou to poslední záchvěvy liberálů, progresivistů, než jim to celé krachne díky volbám EU a v USA. No on zrovna Clinton nebyl extra progresivista, on byl vlastně průkopníkem třetí cesty, on byl na demokraty docela pravicový a konzervativní, v jistých mezích zákona, jak se říká, nebo v jistých ohledek, některých byl velmi liberální, pokud se týkalo vztahů se stážiskama a tak, ale Clinton nebyl, nebyl žádný velký progresivista. No ale samozřejmě, co mladší u, u Pavla, tak to je logický Aspen Institute, když Maria Bašta, progresivistů a liberálů, stejný sponzoři, jako, jako Petr Pavel a tak dále, stejná parta, stejná média. No a jestli jim to krachne kvůli volbám v EU a v USA, já doufám, že jo. Proto fandím Trumpovi, aby ty volby vyhrál. Ne, že by to za mě byl ideální kandidát, ale přeju si to proto, aby, aby tohleto progresivistický řádění, který praktikuje Biden, který je neuvěřitelný progresivistický liberál-levičák na demokratickou stranu, tak aby to skončilo a samozřejmě přeju si, aby podobně dopadly eurovolby v Evropě a skončila ta sebedestrukce Evropy, nebo destrukce Evropy s rukou naší, naší bruselský reprezentace. Johnny, však Fiala není český premiér, ale ukrajinský, Karel Benák, no, já tady mám zprávy z fronty, ale teď je ještě nechám, ale zajímavý na tom je, že Petr Fiala schání munici pro Ukrajinu po celém světě, to je skvělý, v Česku samozřejmě všechno jde dobře, ale do toho se dozvíme, že s českou armádou je to trošku horší, Tady se na to můžeme podívat. Tohle to je zpráva o české armádě. Armádě chybí 800 miliard korun i 10 tisíce záložníků. Upozorňuje bezpečnostní expert, je to z Irozhlasu. Takže Petr Fiala maká pro ukrajinskou armádu. Jasně, schání pro ní munici, to je skvělý. A česká armáda ta ho vůbec nezajímá. Mě mimochodem, tady mám neužitelnou věc. Katrina Šafaříková z Aktuálně CZ. Jasně, bakala pres, bakala mentalita se asi fakt zbláznila. Podívejte se na to, co splodila. Hvězdná hodina Česka, munice pro Ukrajinu je to nejlepší, co se nám za 20 let stalo. Chápete to? Munice pro Ukrajinu je to nejlepší, co se za 20 let stalo Česku. Tohle to skutečně může splodit jenom chorá hlava z Karlína. Jinak to říct nemůžu. No, ale když jsme u NATO, a Slav Klaus, Miloš, Miloš Zeman, šli do české televize. Jak jsem říkal, jsou to dva politici, kteří nasměrovali a přivedli Česko do NATO, ještě ve spolupráci tehdy s prezidentem Havlem. No a vypuklo peklo na sociálních sítích. Výbuch po Klausovi a Zemanovi na ČT přinesl odhalení o fialovcích. Tam je můj skromný komentář k tomu. A mimochodem, oni tam mluví o tom, že Václav Havel chtěl na to zrušit a moderátor takáž do toho jako skočil a říkal, no jo, a to bylo v roce 85. No, já mu připomenu, že to bylo ještě v prosinci 89. On mluvil pro, tuším, že to byl rozhovor pro, komsolom, pro komsomolskou pravdu tehdy. A ještě koncem roku 89, čili po listopadu 89, on veřejně zastával názor, že by se Spolu s Varšavskou smlouvou mělo zrušit i NATO. To je jenom pro, pro uh, úplnost. Ale Pražská kavárna nemohla vydýchat, prostě, že těhleti dva ex-prezidenti byli pozvaní do České televize v takový, takový výročí. A podívejte se, tamhle vidíte třeba Danu Drábovou, co si ČT24 myslí, že dělá strašidelný. Tak, uh, a, a další tam samozřejmě to vlákno je hustý. No, Dana Drábová, ona se do toho opřela, taky něco se jí stalo v hlavě, podobně jako Fialovi. A ona ty tweety končí tím, že radiační situace na Ukrajině je normální. Já bych řekl, ale že radiační situace v hlavě Dany Drábový není normální a je stále nebezpečnější, protože tohle, tohle není možný. No, a když jsme u České televize, já tady mám český televizi i Lenochoda, který fakt stojí za to. No, ale ono to začalo, pojďme na to přes Fica, protože Robert Fico přišel s myšlenkou, kterou, jestli dokáže nějak naplnit ten záměr, tak já Slovákům závidím, protože my máme s českou televizí a českým rozhlasem podobný problém, jako mají Slováci se svojí slovenskou televizí veřejnoprávní. A Robert Fico prostě teď řekl, že chce zrušit veřejnou právní televizi a nahradit jí novou, že by se tam vyměnilo vedení a tak dále. To samé platí pro českou televizi, jí není pomoci jinak než radikálním řezem. Já ji ani nepotřebuju pro svůj život, klidně bych ji zrušil nebo zprivatizoval, ale pokud by měla zůstat a měla by plnit svoji funkci, tak radikální řez musí se změnit nejenom vedení, Všichni zaměstnanci ven, zavřít dveře a nabírat všechny úplně znova, aby se tam nedělo to, co se tam děje teď. A kdo se k tomuhle okamžitě neozval, tady máme, marketka, pojďte se na její tweet. Lára Roberta Fica chystá zákon, který by zásadně narušil nezávislost veřejnoprávních médií. ha. <hává> Ta paní má smysl pro ironii, jenom o tom neví, jenom o tom neví, protože to, jak se říká, to se, to se ozvala ta správná opravdu. Česká televize, jestli někdo politicky ovládnul českou televizi i český rozhlas, tak je to TOP 09. Mentalita TOP 09 je v české televizi na Kavčí horách zastoupená nejvíc. A mimochodem už to potvrdilo několik nezávislých analýz, tady máme, to já jsem si vzpomněl na analýzu Karlovy univerzity. Česká televize a Český rozhlas sloni zvýhodňovali TOP 09, zjistila analýza, tady se pojďme podívat. Tohle to je z roku 2017 a dělala to Univerzita Karlova a uh, účastnil se toho všim, i, i profesor Jirák. No, ono toho, ono toho bylo těch analýz víc, které potvrzovali tohle, ale ono se vždycky v české televizi nechá udělat správná protianalýza, která to zjištění analýzy nezávislý vyvrátí tak, aby zjištění proti bylo to správné pro vedení české televize. Tak to tam chodí. Peníze jsou, my posíláme 135 kaček měsíčně povinně, takže to není samozřejmě problém. A mimochodem, česká televize ještě v rámci své objektivity odvysílá nám takový hezký dokument o lidech, co chodili demonstrovat na Václavák. A on se tomu věnoval Petr Žantovský. No na Václavák lidé mdlého ducha, bylo doslova o nich v české televizi. Byl to, je to hnus samozřejmě, úplně rukopis české televize, ale to není nic nového. Ale já tady s velkou škorolibostí a radostí podepisuju Lenochoda, market za to, jak zase strčila hlavu do té smyčky ona si prostě nemůže pomoct. Ona tady bude hájit slovenskou televizi, když tady její strana zaneřádila názorově naší českou televizi a je to tam furt prostě a není tomu pomoci. Tady to má a já doufám, že se brzy zase rozepíše. Je to lepší a lepší s ní. Karel Benák, Fiala Nerudová, Válek, všichni s titulem profesor, jak mám pro boha věřit kvalitám brněnských vysokých škol, když jsem tam chtěl studovat. Já tady mám takovou jednu hodně nehodnotovou záležitost. Já nevím, jestli to tady mám pustit. V Brně objevili jednu věc. A sice, že jedním ze svatých patronů Brna, pozapomenutým, je i svatý primitiv. A to vysvětluje všechno. Já myslím, že víc nepotřebujeme vědět. Furt jsme si říkali, Ježíš Mary, jak se to mohlo stát, to, co se v tom Brně stalo, že to nejhorší jde teď z Brna a vládne Česku. Tak tady je, prosím vás, vysvětlení. Brně zjistili, že patronem je i svatý primitiv. A víc k tomu nebudu říkat. 71 mareček. Nevíte, co na agenta Pávka říká Ústav pro studium totalitních režimů? Nevím. možná, se to i, možná se to i probíralo v prezidentské volbě, ale já už jsem to zapomněl. Ironie byla ta, že Petr Pavel si sám najal pro prezidentskou volbu historika Blaška, aby teda studoval jeho minulost. Oni začal studovat a nastudoval nehezké věci a Petr Pavel, potom vlastně Blaška nejvíc za to znesvětil. Tak to, to, to si podát ještě pamatuju. Dokonce tam byl nějak, tuším, vypnutý Facebook, ale to jsou takové věci mezi nebem a zemí kolem Petra Pavla. Vláďa, myslíte, že i synové Pávka by šli bojovat na Ukrajinu? To ne, ty ne. To, to spíš bych tam viděl, že by šli nebo byli poslaní ty lidi, o kterých Olga Somervá říkala, říká, že by neměli mít volební právo, protože moc nečtou, nezajímají se o věci a tak dále. Violka Hortenzie, díky a pozdravám. vám. Jiří Vašina, strana a vláda nám de facto sdělila, že hledání kompro přes e-mail je špatně, když to přes šifrovaný telefon pro děti je OK. Jak si to má vysvětlit? No, tak, že já jsem o tom mluvil, že věci se tady otočily na ruby a že vlastně i ta kauza teď babiše v souvislosti s Lipavským a s tím, s tím e-mailem je otočená na ruby, protože pojďte se, co zažil babiš ohledně dětí a tak dál. Nejen piráti si, si požadují složky na něj. A já znovu říkám, mě na tom fascinuje to, že fialovci strčí tu vlastní hlavu, kterou už mají teda otlučenou ze všech stran. Tam už na ty facky vlastně od veřejnosti ani nestačí tváře, ale oni si tam tu hlavu do téhle věci strčí znovu a úplně vidím, jak proběhne to úterý, případně ta mimořádná schůze k celý, tý k celý tý, tomu nesmyslu, Mimochodem ještě k Lipavskýmu, jak se chová tenhle ten, tenhle ten, člověk. Lidovky měli zajímavý rozhovor s naší bývalou velvyslankyní v Sýrii, paní Filipy, a vidíte, ta říká, Lipavský mi ani nepodal ruku. A to je, to je paní, která se, vidíte, tamhle pomáhala lidem z vězení a tak dál. Což Lipánek toho samozřejmě nezajímá. To je pod jeho rozlišovací schopnosti. Tibor Kindl, Jan jako vláda Roberta Fica chce novým zákonem zničit média a veřejné služby. Já říkám, budou stejně buzerovat Miláčka Tuska. Nebudou, nebudou a víte, co je zajímavé, že Evropská komise blokovala Polsku velký peníze, kvůli tomu, že ho obvinila z toho, že, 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 tam potlačuje nezávislou justici a tak dále, nebo narušuje. No a teď se, teď zvítězil jejich miláček Tusk, bývalý šéf Evropské komise mimochodem, a nebo minimálně byl v, už byl v Evropské komisi, no Evropské rady, on byl, byl šéfem Evropské rady, tuším, jedno z toho, ale je to jejich miláček, tak teď on teda volby nevyhrál, ale stal se premiérem díky tomu, že udělali koalici trošku podobně jako u nás a je jejich. No a najednou Evropská komise všechny ty peníze, které blokovala teda předchozí vládě, která nebyla její, tak je uvolnila Polsku. A ne proto, že by Tusková vláda už něco udělala. Ona jenom přislíbila, že udělá to, co po nich chtěl nebo chce Brusel. A oni ty peníze poslali. A tyto Tusková vláda vůbec nemusí udělat, ale peníze už tam jsou. Tak takhle vidíte, jak funguje dvojí metr a jak vlastně Brusel, nikým nevolená Evropská komise, úředníci, zasahují do, do, národních politik tím letím a vůbec jim to nepřijde divný a vlastně vůbec nic už neskrývají taky. Takže já vám říkám, že Tusk, protože je jich miláček, tak pro něj udělají všechno, aby, udrž, aby zůstal u moci, co nejdíl v Polsku. Jirena Hrobská, těším se na Vilzonku. Samozřejmě teď čtvrtek, Vilzonka, děkuji za vaše pořady u smutných témat, mě bavíte, směju se. Tak aspoň tak, to je nejvyšší vyznamenání. Díky Milan Franz, ještě jednou dobrý večer. Já si už nemyslím, že by mezi stranami pěti koalice byl až takový rozdíl. Směr je stanoven, to máte naprostou pravdu. Small Soldier, dnes si nemohu odpustit, liberální masovné, Jirka Maso je prostě fenomén. Díky. 24, dobrý večer, díky Fialovi už víme, skutečná pravice rovná se svobodní. Nebude to nakonec ku prospěchu Clinton eh, Epsteinův ostrov Hnus. Svobodní určitě jsou, zůstali, zůstali eh, pravicoví a vypíšete do superchatu poprvé, takže vás tady vítáme samozřejmě. Pořád 12 000 lidí. Super. Tibor Galbička, velké blahopřání k 12 tisícům. Díky a díky za úžasné streamy. Díky patří samozřejmě vám. No, půl jedenáctý musíme jít vyhlásit vítěze vín. A mezi tím, já tady mám pro vás uboutávku na rozhovor, který udělala Alex Minářová. Zase vlastně s bývalým, bývalým politikem ODS, on kandiduje teď do Senátu, Boris Šťastný. A on tam mluví o tom, jak se čeští vládní politici chovají ke Slovensku a Maďarsku a tak dál a jak je to úplně nesmyslný. Tady to máte. Já myslím, že všichni vnímáme, že, to, že ta vyjádření z úst pana premiéra, ale i ostatních politiků, tady ministr zahraničí Lipavský, pan Aleksandr Vondrá a další, jak na Slovensku, které je ze strany vládních představitelů kritizováno, tak i třeba Maďarsku, ti představitelé se tam nezjevili to jen tak pro nic za nic. Oni tam vyhráli v demokratických svobodných volbách. A to, že dneska to někdo spochybňuje ty jejich názory, tak přece znamená, že nerespektují svobodné rozhodnutí občanů té konkrétní země, v tomto případě Slovenska nebo Maďarska. A já bych řekl, a koho to zajímá, že Fico vyhrál na slovenskou volby a že Orbán vyhrál maďarskou volby, jsou to ti nesprávní a Petr Fiala uznává za slovenského premiéra Šimečku ku příkladu. Takže takhle to je. Je úplně jedno, kdo tam vyhrál volby. Petr Fiala teď bude brát za slovenského premiéra Šimečku. No a víno vyhrává. Už to tady máme. Ano, Mirek B. Gratuluju. Takže dvě lahve z vinařství Bulikala Toskánského a obě z e-shopu Italvino.cz. Gratuluju. Trochu vám závidím a prosím kontakt a telefon na sebe pošlete na e-mail xtv.cz. S tímhle se s vámi loučím. Díky moc za 12 000 diváků dneska. Jste super. Nepropadejte tu domyslnosti a za týden ve středu v 9 se na vás samozřejmě těším znovu, ale zítra ve čtvrtek v 9 hodin. Tady je Ferovka speciál, takže v 9 hodin tady usedneme s Honzou Kubáčkem a moc se na vás těšíme. Každopádně díky moc za dnešek a všichni se mějte co nejlíp.